Takže vás zdravím tady u dalšího videjka po dlouhý době a dneska se budu tak nějak s tím svěřovat, protože jste na Instagramu říkali, že vůbec celkově, proč jsem dával tak nějaký s tím příspěvek, že dávám do servisu notebook, dávám ho z důvodu toho, že jsem si rozšteloval ovladače, přiznávám k tomu, že jsem to obnovil systém. Já už to vícekrát nebudu dělat, protože jsem to rozšteloval a říkal jsem si, že to prostě musím natočit. Prostě jsem vám to chtěl natočit, že jsem si prostě rozšteloval notebook, takže to dávám do servisu. Už nikdy to nebudu dávat, protože teď jsou zbytečně vyhozený peníze jenom za to, že mi to tam nainstaluju znovu. Ty ovladače. Samozřejmě, že bych si to mohl sám najít, ty ovladače, ale říkal jsem si, já se v tom radši hrabat nebudu, přátelé. Já už jsem si říkal, že sám prostě nechci si hrabat ve svém počítači sám, co se týče toho, takže počítač jde do servisu, zaplatím nějaký peníze, bohužel je to tak. Má chyba, stala se ta takováhle chyba, už to příště opravdu už neudělám, protože mám na to opravdu záruku, nechci o ní přijít, nebo nechci prostě přijít o ty data, i samozřejmě jsem spoustu věcí tam měl a já jsem si neuvědomil, že tam na tom disku nezůstanou ani ty ovladače, takže se musí se stáhnout ovladače, všechno se musí stáhnout, takže to nechám na, předávám štafetu IT společnosti tady v Kutné Hoře, Mira, a doufám, že v té Miře mi to dají a opraví. No, uvidíme, jak se s tím oni poradí, takže budu rád za to, když mi s tím pomůžou, přátelé. No, nicméně, já se s váma tady rozloučím, je to stručný videjko, doufám, že se vám bude líbit, nebo doufám, že vám to udělá tak nějakým stylem radost, že jsem si pošteloval notebook, protože vy rádi máte, když ten člověku, když se něco zničí nebo tak, tak jste rádi, že se mu to zničí, samozřejmě chápu to, váš názor. Teď je to takovým nějakým stylem pro IT člověka, takže bohužel s tím nic já nenadělám a notebook musím dát do servisu, jak říkám. No, já už to okecávat nebudu, těším se na další videjko, zatím se mějte a užívejte zbytek dne. Zatím čau.